Honzíku, pojď. Do prdele, vole, to je. Očividně ho už to nebaví. Jo. Obíhej. Dobře to je. Tak, páne dopředu, Honzo. Triangl tam byl. Nezůstaň v gardu, konce. A nahoru hezky, pokoně. Pozor na triangl. Narovnej se, Honzíku, rychle roztrávě gard. Tatovi číslo 2 do červeného Jakub. Nemusí to dělej, jak co dělá. Lukáš Čůpa. Zahraješ šachy. Honzo, zapafuj si. Dávej tu ruku nahoru, nedávej ji nahoru. A pryč od něj. Obejdi se, do strany. Přes hlavu, Honzo, přes hlavu musíš, pojď přes hlavu. Špatný, tyjo. Koleno dolů, narvej mu to koleno dolů. Tak a dolů na zem. Dělej, hop, dolů a na zem a přes něj. Drže tam, víc si hlavu. Pojď se, Do červeného Petr Vaně, do bílého Marek Hlavu. Dobře. Ruku vytáhni do strany, Honzo. Pořád jde do toho. Honzo, tam makej. Hodil za sebe. Zatoč se, zadní tak, a na něj. Dobře. Jako pravidla jediný rozdíl v tom je, že nemáte na sobě jinak všechny zakázaný a povolený Někdo, pojď si, ruce před sebe, Honzo. taková platí naprosto stejně. Jo? I podování. Není mezi tím vůbec žádný rozdíl, kromě oděvu. On to má výhodu, jo, makej, má výhodu. Když se dáš po hře, tak. Pojď. Má plata, triangl. Pojď si na triangl hezky, pojď. Ambár, tak. A proti to. Triangl, hop. Běž si na bok hezky a čelem k němu, jo, na bok a čelem k němu musíš. A běž si na síp, tak, namo. Tak, ruce upaží, tak. A zkus vytáhnout ven, hezky, tak, pracuj si. Běž mu na beku, tak. Ale sípni si ho, doleva. Hoď si ho doleva. Hoď si. tu ruku pokrý. Bacha na ten ránka potom. Stáhni si ho níž. Honzo, pojď si ambár. Tak. Nahoru na mon, pěkně, pozor, do kolonostry. Ruku pod hlavu. Tak, přejdi si tam, to je ono. Hele, teď si to kontroluj už, teď si to kontroluj. Hele, vedeš na body pomocný, jo? Máš čas teďka, vedeš, počívej si, když vyhraješ, to ustojíš, vyhraješ na body. Jenom si pracuj, aby se byl pasivní, jo? Vytáhni tu ruku ven, pravou a dej pod hlavu. Pod hlavu, tak. Rameno do ksichtů, do obličeje. Dej tu ruku pod hlavu. Honzajs, tak, patrně. Tlač ramenem na obličej. Pravým. Pravým na bezve, no. Přitáhni ho dolů. Tak, hezky, pojď si pomalinku. A pozice. Tak. A buď tam. Tak, páne, pozor, máš 4 body, takže já se kontroluji hezky, jo. Ale teď si pracuj, dělej, že něco děláš. Rozplásni se hezky a když to podáš krcení, jo. Žádný ambár, žádná páka. Stop. Pojď na střed, jo. Hele, se rozplásni. Viktore, 40 vteřin. Kolena k sobě. Kolena k sobě se naprosíš. A teď si pracuj. Máš 40 vteřin do konce. Jo, kolena k sobě. Běž trošku níž. Pracuj si. Dělej jenom, že něco děláš, aby se byl pasivní. Mrdlej tam rukama. Ale jedna ruka je na zemi, jo? Pozor na to. Máš 20 vteřin. Ne! Pozor na to. Necho na páku. Vedeš, Honzo. Pojď. Zkus to.
Pozor na sílu. Pozor, stabilita, bude konec, Honzo. Honzo bude konec. Honzo bude konec, v pohodě. Pár vteřin do konce vydrž, Viktore. To tam, ale jenom to bereš. Jenom to drž, vedeš. Jenom to bereš. A nebo to vymusíš, pojď. Honzo, pojď. Honzo, vedeš, tak. Dobrý, super, hezký.